Teď si ukážeme úplně to základní mašly. Sestavili jsme si, udělali jsme si šestkrát, jsme si obtočili kolem prstu, udělali jsme si ten základ pro mašly a pouze takhle vytáhneme a obtočíme. Je potřeba, aby ta stuha byla pevná. Ideální proto jsou opravdu ty plastové. Když byste měli papírovou, tak se vám to bude trhat. Tak a máme mašli, kterou buď to můžeme na dárek přivázat, anebo přilepit potom po stranu lepící páskou.